střelecká převaha Olomouce a my jsme chtěli začít úplně jinak, nepovedlo se nám to. A dá se říct, že jsme hrozně rádi pro náladu a pro celý vývoj další baráž, že jsme to dokázali nějakým způsobem otočit a bojovali jsme. Myslím si, že to byl náš nejvýhodnější zápas, co jsem viděl na vlastní oči. A zase bohužel ta produktivita pro nás je problém, ale řekl bych, že je dobrý, že se nám to povedlo a otočit. To je pro nás důležitý a víra je to nejsilnější, takže věříme, že je pořád právě to. Kužička je klíčový hráč Kladna a jeden z klíčových hráčů Kladna, protože je pořád pozitivní. Je to kluk, který hodně na tom záleží, je schopný pro tým padnout v obličeji do střely. Což teda zase musím říct, že Olomouc v tom dominuje a klobouk dolů před jednými hráčima. Jo. A David Růžička je pro mě kluk, který mi na tom strašně záleží. A je to, musím si vidět, v těch nejtěžších chvílích pro nás. Kvůli tomu asi šel na nájezdy, prej vám na střídaci už říkal, že provede ruský blafák. Jo, to říkal. Proto já jsem se radši otočil, protože jako hráč, když se rozhodne takhle předem tu věc zrealizovat a pak to fakt dotáhne na ledě, tam zbývá dost času si to rozmyslet, tak to je kamikaze a on je opravdu v pohodě a chce to a je to na něm vidět, vycházíme to, takže jsme rádi, že zahrál takový den. No, tak my vzhledem k tomu, že jsme to utkání rozehráli, dali jsme teda první dva góly šťastný, že jsme tam se tím nějaký šance jsme tam teda měli, jeden nájezd, jeden na jednou a pak jsme dali dva šťastný góly a pak dva pěkný góly, no a za toho stavu 3-0, 4-1, jsme se trošičku zbytečně se zatáhli, měli jsme sice nějaký ještě z toho 4-1, 3-2 na jedno, tam možná kdyby to spadlo, tak jsme to zlomili, ale byli jsme zbytečně poslední ve třetí, třetině, ale na druhé straně jsme rádi za bod, by nám to někdo na kladní řekl, tak před zápasem, tak jsme to asi brali, takže tohle pohledu jsme spokojení